Po zásluze mu tedy patří průběžná první příčka. Zvoněno má Leona Samsonová a Gwen. V této části uvidíme ještě Anu Roubíčkovou a Impatiko Izrael N a Elizabeth Urbaníkovou z Lilok Svržno a pak bude následovat pauza na úpravu kolbiště. Mana? Dobrý. Hezký. Drž. No a vrátili jsme se opět k tradici jedné chyby v rozeskakování. Na poslední překážce nevyhnula se jí ani